já se zase tam, když jste s nimi těma mluvili, že by od poloviny soutěže jste brali juniory, když už oni v půlce soutěže budou vidět, že hrajou třeba o playoff, nebo o to, jak se k tomu ty oddíly stavějí, má to už nějaký reakce? Ta soutěž po 12 konec už bude v nějakém stádiu a vy jmenujete třeba 3 hráče? Vy se obracíte na mě, ale... Ne, já si koukám na vás, ale já nevím na to. Vy se obracíte na mě, já tady reprezentuji kluby a kluby si právě myslí, že to možný není. Nicméně se ta varianta hledat bude a určitě se nebavíme jenom o hráčích, kteří hrajou úplně nejvyšší soutěž. Je pak spousta hráčů, kteří hrají například první ligu, dokonce je spousta hráčů v zahraničí, takže možná, že některé reprezentační srazy za takovýchto podmínek asi by mohli něco takového udělat podle spíš součtu než propočtu, kolik lidí by mohlo v takovémhle týmu jakým způsobem fungovat, tak i těch lidí asi 70 těch mladých, takže možná, že 10 nebo 12 členů družstvo by se asi dohromady dalo dát, ale jak říkám, vy tu otázku myslíte spíš na mě, ale já si myslím, že to je právě o té debatě, kdy ve výboru ČBF za to byl, myslím, zodpovědný pan Josef Jelínek, a aby se připravilo něco smysluplného. Pokud se to připraví, tak zaplať pán Bůh, a pokud se to nepřipraví, tak umí volno ty družstva. No, tak samozřejmě to je jedna z těch problémů, který jsou. Já osobně třeba jsem trochu skeptický k těmhle věcem, ale zase, jak se o tom debatovalo, je jednoduchý říct, je to špatně, my to nejsme schopni, máme problémy samozřejmě, dohodnout se s klubama, který by ty hráče uvolnili, dohodnout se s klubama, který budou chtít hrát, který bude volno, zabezpečit to finančně, jo? Ale jako, aby jsme řekli, je to rovnou negace, prostě je to špatně, měli bychom hledat ty pozitiva a zkusit to nějakým způsobem vyřešit. Jo? Samozřejmě, budu říkat svůj osobní názor, tak já jsem osobně jako skeptický, ale myslím si, že musíme dělat maximum pro to, abychom to zkusili aspoň. Já ještě maličko doplním. Samozřejmě, že ten projekt by měl být pro hráče, který by měli tím dostat šanci. A jestliže, se omlouvám tady Tomášovi, že se beru pořád do úst, a jestliže on hrát bude, tak asi není důvod, aby měl startovat v nějakým dalším výběru. Jo, ale zase potom je otázka, jestli ten výběr nebude od těch hráčů ochuzený a tak dále. Těch otázek je k tomu jako opravdu hodně a to nemluvíme o organizačním a ekonomickém zabezpečení. To je samozřejmě další problematická záležitost. Když na to navázal Pavel Petr, Český rozhlas, a právě Tomáši bych se zeptal, jak ty se díváš vlastně na ten projekt, na tuhle možnost USK, repre, co si myslíš, že by pro tebe bylo prospěšnější? No tak já nevím, já si asi nedokážu představit, že v těch prostě ty lepší hráči hrajou už v těch týmech Maton NBA, ale dokážu si představit právě, jak by ty kluby pouštěly ty hráče do toho výběru a jak by potom ten výběr vypadal kvalitativně. Nevím, já bych určitě asi volil přednost USK. Tak další. Jsem ještě doplnil, že o tom k tomu neuvažuju. Samozřejmě to, co jste říkal, bylo to rozhodný de facto 3 neděle před začátkem ligy, čili varianta žádná nebyla. Neuvažovali jste třeba, nevím, oslovit některý z tým, teda z druhé ligy a nabídnout mu tu možnost hrát teda. To jsme sondovali samozřejmě. Samozřejmě, prosím vás, já bych to ještě teda doplnil tady Zdeňka. Brno se přihlásilo, zaplatilo všechny poplatky, samozřejmě bylo řečeno, nebo jednalo i s hráči, bylo řečeno 29. července, že budou mít nového sponzora, že jo, všechno jednání probíhá, pak se to posunulo na 15. srpna a tak dále. Ale co se týká té nabídky, respektive jednání, takže samozřejmě byla vedena jednání, mimo jiné třeba s Ústím nad Labem, že jo, jako se sestupujícím, kde to projednávali jako ve výboru a tu nabídku víceméně odmítli z jednoho důvodu, že se jim podařilo pro letošní sezónu stabilizovat finančně klub po loňských problémech a vzhledem k tomu, že by samozřejmě
účast Matonem byl určitý finanční nárůst zase, takže nechtěli zadlužit klub. Jednali jsme ještě i s dalšími kluby a v podstatě u všech se narazilo na to, že prostě v daný okamžik se obávali více finančního zadlužení a tak dále. Je to prostě samozřejmě, Ústí se bude snažit v letošním roce vyhrát vlastně tu první ligu, aby na příští rok, ale obávali se vyloženě, aby se nedostali do stejných finančních problémů, jako byly v loňské sezóně. Takže jako říkali, my jsme rádi, že se to podařilo stabilizovat, takže máme všechno pokrytý. Takže to jako, takže my jsme to jako byla jednání teda s dalšími kluby.